Zahrajeme si na včelu a taky si ukážeme, jak to vypadá uvnitř úlu. Tyto speciální mobové, vyletět z úlu a podívat se zpátky ven. Čau Minecraftáci, vítejte u novýho videa na kanálu Zack Show. V dnešním videu si ukážeme, jaké by to bylo být včela v Minecraftu. Zahrajeme si na včelu a taky si ukážeme, jak to vypadá uvnitř úlu. Každopádně na úvod tohoto videa vás ještě poprosím o to, abyste mi dali like pod tohleto video a taky samozřejmě, pokud tady ještě nemáte odběr, abyste mě podpořili odběrem. A já to už nebudu dál okecávat a pojďme přímo začít a staneme se včelou právě teď. Takže jak vidíte, právě jsem se stal včelou, tady jsou všude moje kamarádky včely, se kterými si tady takhle pěkně můžu poletovat. No a samozřejmě, jak asi moc dobře víte, tak úkolem včel je teda opylovat rostliny a tím pádem zajišťovat nějaké jejich rozmnožování. Nevím tedy, jestli to takhle funguje úplně v Minecraftu, každopádně včely už tady nějaký ten pátek fungují. No a teďka jsme se právě jednou z těch včel stali, jak vidíte, máme tady i nějaké malé včely. Tady se naše včelské kolegyně věnují opět opylování, takže my se teda mrkneme na to, že se tady opilíme přímo tu květinu, nabereme si tady přímo z ní ten pil, mrkneme se tady přímo na ty naše kolegyně včely, jak si tady pěkně zkoušejí tady i tady ty malé včeličky, jak teda mají správně opilovat. No a jak vidíte, máme tady i nějaké speciální bloky, které později uvidíte v úlu, ale takhle máme tady aspoň jako včela ukážu, samozřejmě nějaké ty plástve a tak podobně. A taky samozřejmě včela nemusí dělat jenom tuhle tu prospěšnou práci a taky může trošku štvát nějaké ty moby v té hře, takže taky samozřejmě taková včela tady může trošku provokovat nebo úplně tady ničit některé nepřátele. Takže si nyní zahrajeme na to, jak včela tady bude bodat ty nějaké moby, ale samozřejmě víme to moc dobře, že včela v realitě po bodnutí zemře. Ale trošku si tady představme to, že to je Minecraft a přeci jen tady teda vydržíme o něco víc. Takže jak vidíte, trošku si tady píchneme právě do té naší kamarádky krávy. Tíká, ale ještě to zkusíme jednou, jestli náhodou se nám ji podaří. A už naše žihadlo ji úspěšně zabilo. Mrkneme se ještě tady na tady tu krávu, jestli ji tady podneme pěkně tady do hlavy nebo do zadku, hop. A ještě ji tam dáme jeden, ona nám se tím uteče a je mrtvá, to se nám úspěšně podařilo. Takže jak vidíte, máme doopravdy velice ostré žihadlo. Já se ještě mrknu, jestli náhodou tady máme nějaké jiné moby, například tady ještě zkusíme potrápit trošku to naše prase. A jakmile ho potrápíme, tak se už konečně mrkneme do toho našeho úlu. Tak, tady jsme mu dali pořádný zásah. A samozřejmě už jsme tady odvedli svoji práci, tady vidíte, jak se krásně rozmnožily ty rostliny tou naší opylovací prací. Trošku jsme tady taky zredukovali ten počet těch živočichů jiných. No a mrkneme se teda přímo do toho našeho úlu. Tak jo, zaletíme si do toho našeho úlu. Takže jak vidíte, právě si tady lítám v tom našem úlu. Tady právě nám teče ten nejčerstvější med, který se nám podařilo vyrobit, tak vidíte, všechny plástve jsou úplně plné tady těch našich medových produktů. No a mrkneme se teda tady, jestli tady narazíme na nějaké další zajímavé věci. Tady máme další bloky, které jsou tady součástí úlu. Mrkneme se dál, co nás tady ještě čeká, teďka jsme tady krásně prolétli tím naším medem a tady jsme teda ve slepé uličce, takže se mrkneme, jestli náhodou tady nebude ještě něco zajímavějšího. Tady máme ještě nějaké prázdné, tady se nám možná budou z toho rodit nějaké včely. Tady nám s výrobou medu pomáhají tyto speciální mobové, takže jak vidíte, tady nám pomáhají zpracovávat tento med. My se mrkneme dál, jestli tady ještě nenarazíme na střed tohoto úlu. Což by se nám mohlo podařit, tady to je zatím prázdné. Mrkneme se ještě sem, jestli tady náhodou nebude nějaká zajímavá část. Další část úlu, která je zajímavá, no a mrkneme se ještě tady přes naší speciální schopnost, jestli tady uvidíme nějakou zajímavou část úlu. Jak vidíte, ten úl je opravdu velice rozsáhlý. Samozřejmě to je tedy samostatný svět tady v Minecraftu. A tohle to jsem vám přesně chtěl ukázat. Tohle to je centrum našeho úlu, kde jsou úplně všechny včely a dováží sem na zpracování ten med.
Jak vidíte, je to tady opravdu velice rozsáhlé, tady přímo ta včela se teďka snaží nějaká zblázněná, já jsem myslel, že tam dává nějaký ten pil, ale ono nic. Úl je doopravdy velice rozsáhlý, jak můžete vidět. Tady jsou ještě obrovské volné prostory pro to, aby jsme tam mohli dát ten náš med. Takže jak vidíte, tady to je prostě ráj všech včel. Takže je tady doopravdy velice zajímavé. No a tady máme ještě samozřejmě toho našeho moba, který nám tady pomáhá s tím naším medem. Tady ten nějaký medový cube. Takže já si myslím, že nejvyšší čas vyletět z úlu a podívat se zpátky ven. No a tímto jsme se dostali až na konec tohoto videa, takže já doufám, že se vám tady ten můj výlet do včelího světa líbil. Pokud ano, tak určitě dejte pod tohleto video like, taky nezapomeňte video sdílet svým přátelům a pokud jste tady poprvé, také taky dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa tady na kanálu Zack Show. No a my se opět uvidíme u nového videa tady na Zack Show nebo případně na hlavním kanálu Zack Top 5. Zatím se mějte, užívejte si volna a taky si dělejte něco do školy nebo do práce, protože hry nejsou všechno. Zatím se mějte a ahoj!